Jsou tady rozhovory, pohovory číslo 13 a první téma je projekt C64. Na to se zrovna koukáme. A kámoš se zbláznil a poslal tam rovnou 2000, takže to je třetina. Ale kdyby tímhle způsobem se zbláznili ještě dva lidi, tak potom se bude losovat jenom mezi třema lidma. To by bylo zajímavé. Ale to se asi těžko stane. Každopádně, nahoře nade mnou už se začíná objevovat ta tajenka, jakmile se to vybírá, tak vlastně tam se odkrývá. Já můžu ještě ukázat, že je to dokonce i animovaný, protože když to skreju a znova načtu, tak to tam najede. Akorát to není nikdy vidět asi, protože to byste museli tam přispět zrovna v tu chvíli, když nahrávám video. Takže už tam je vidět kousek té tajenky, ale ona pokračuje až úplně na konec. Je tam nějaká věta. Já už si ji pamatuju jenom tak matně, takže ani sám nevím už. A vymyslel jsem ji tak, že jsem jí zadal umělý inteligenci, aby něco vymyslela, protože jsem nebyl schopný něco vymyslet. Takže něco zajímavého tam je. Tenhle ten začátek je jasný, že to je nějaký příkaz. Myslím, že na disketovou jednotku, když chci nahrát obsah z disketové jednotky, tak se tam musí napsat tohleto. Jinak, když se nahrává z kazeťáku, tak tam je to jednodušší, myslím, se tam ty čísla nemusí psát nebo něco takového. No, ale řekl jsem si, že když už je tam teda 2000 korun, tak bych se občas mohl podívat, jestli se za těch 2000 už nedá něco sehnat, jo. Abych to nemusel skánět, až když bude už plně vybraná celá částka a pak třeba to nebylo. A ku podivu jsem našel něco zajímavého. A to byl Commodore s disketovkou, cartridge, joystickem a ještě s něčím, nějaký monitor k tomu chtěl dát ten člověk. Ale to byl asi normální LCD, protože tam ani nebyl vyfocený. A jenom za 1200. Tak to jsem našel včera. A dneska jsem tam volal, protože tam bylo napsáno, že mám zavolat od 9 do 20 hodin. Tak jsem poctivě čekal na 9 hodin, asi 9-6 minut. A už mi bylo řečeno, že je to pozdě, že je to prodaný, že už si proto někdo jede. Takže smůla. Ale na druhou stranu, to byl ten Commodore, který není tady na tom obrázku, ale byl to ten novější, takový ten hezčí. A i ta modernější disketovka, taková ta obyčejná, jako vypadá jako písíčkářská, prostě jenom bílá. Mně se líbí tady ten, přesně tenhle ten jsem měl, že nemá ani černou klávesnici, je to takový ten starý chlebník, ten nejvošklivější. A ta disketovka se mi líbí, taková ta hnědá s tím černým čelem vepředu. Jenže to se mi asi nepoštěstí sehnat, takže a za tu cenu už vůbec ne, protože jenom samotná disketovka normálně stojí třeba 2000. A tady to bylo celý, sice tam nebyl kazeťák, ten bych dokoupil zvlášť. No, tak jsem si říkal, za tu cenu jako by to bylo dobrý, no ale bohužel. Takže pořád mám ještě šanci sehnat tady ten starý, ošklivej. A mně by se úplně nejvíc líbilo takový, že by tam bylo všechno, což se asi nestane. A ještě hromada takových po domácku nahraných disket a kazet, kde je to různě načmáraný, co tam asi je, nebo ani to není poznat. Než když je tam třeba krabice nějakých originálních kazet, třeba nebo disket, kde je přesně popsaný, co tam je. A i ty originální kazety, mně se to jako je to hezký, ale to máte jednu kazetu, na tom je jedna hra a to je celý. To je taková nuda. Jo, když už to má i krabičku a v tom je ta kazeta a ještě nějaký manuál třeba, tak to už je taky zajímavý. Ale takový obyčejná kazeta s hezkým obalem jenom a jedna hra, to je nuda. Teď mě baví objevovat, že bych tam dal kazetu, vůbec nevím, co na tom je a něco to načte a nevím co a pak to spustím a zjišťuju, co to je. To je pro mě úplně to nejzábavnější, ale takových věcí tam moc není. V Čechách ještě jakž takž občas něco jo. A v zahraničí vůbec, tam jsou většinou originální věci a tak. Koukal jsem i na eBay, ale tak teďka tam nic moc není a když tam něco je, tak je to za moc peněz. A nebo když je to za dobrý peníze, tak poštovní je třeba 3000. A to z Německa, zrovna jsem u něčeho koukal. To bylo taky úplně šílený. Takže zatím nic, ale už potom budu tak jako trošku koukat. Kdyby se náhodou zase něco naskytlo, takže bych začal už objednávat. Jo, a ještě jsem tam koukal na nějaký televize. Chtěl by to nějakou malou televizku, ne žádnou krávu. Nejdřív jsem viděl někde, to už jsem koukal dřív, zadarmo, že ji někdo dával, jenže to bych někam musel dojet zase. A většinou je to zdaleka. Sony Trinitron, jenže to byla velká kráva. A ta už tam samozřejmě už hned taky nebyla, ale to bych taky nechtěl. Ale teďka jsem někde našel a psal jsem zase na inzerát, nikdo mi neodpověděl, že tam nabízel takový malý televizky, pěkný,
Neodpověděl, nepošle to asi, neměl to tam napsaný. Takže nějakou takovouhle bych ideálně chtěl sehnat, nějakou jakou malou, barevnou. A ta by jako vypadala, myslím si, pěkně. Takže uvidíme. Tak to je projekt C64. A další téma je... Další téma je... To bylo v nějakém pořadu, ne? Dnešní téma je, to bylo v banánových rybičkách. Další téma je nová zvukovka. Pořídil jsem si novou zvukovku, když už jste poslali nějaký donaty, abych, jak říkají vždycky ty streameři, kteří vydělávají 100 tisíce, tak všechno jde na vylepšení streamu. Jo. Tak jsem si koupil novou zvukovku. Protože ta stará je tohle. Tuhle tu zvukovku jsem měl předtím, nebo já ještě mám teda tam furt zapojenou, protože jsem nevěděl, jestli tohle bude fungovat, jak má. Když jsem si ji poprvé koupil, protože zvuk z počítače byl úplně strašný, i když mám kvalitní desku, nějaký Tomahawk B450, myslím, to je nějaká herní deska docela dobrá, tak ten zvuk z toho prostě, to se nedalo poslouchat, tam vrčelo a všechno hrozný. Tak jsem si koupil tady tu zvukovku, která je vlastně má oddělený hardware, že to, ta zvukovka je vlastně v tom zatím USBčkem až. A překvapilo mě, jak má kvalitní zvuk. Jenže po čase, jak jsem o tom už mluvil, tak prostě to začalo v tom šumě. Tam byl nějaký problém s ovladačem, a že Windowsy si vždycky přeinstalovali nějaký novější ovladače a začalo to úplně šíleně šumět. A pak, když jsem to konečně odinstaloval nějak složitě, tak to šumělo míň. Ale já si pamatuju, že když jsem to poprvé spustil, nainstaloval a dal si sluchátka, tak to nešumělo vůbec, to bylo úplně nádherný, tak já nevím, co se s tím děje. Ale prostě nešlo to vyřešit a to byl jeden problém, ten šum. A druhý problém byl, že když jsem nainstaloval ty ovladače, tak ten šum byl obrovský, ale dalo se to, bylo to tiší, dalo se to stlumit, ale nedalo se to poslouchat. Takže když jsem odinstaloval ty ovladače, tak to bylo sice tiší, nebo počkat, To bylo bez šumu, nebo míň šumu, furt tam bylo, ale furt dalo se to vydržet, ale bylo to hlasitější. A i když jsem dal hlasitost na nejmíň, ono ve Windows, když se tady stlumuje hlasitost, tak to jde na dva nejmíň. Ale ještě potom v nastavení toho, v nastavení Windowsu to jde hnout s tím myší na jedna. Tak i tak to bylo prostě strašně nahlas. A nedalo se to používat při hře. A mohl jsem to používat třeba jenom u Falloutu, kde v té hře jsem si tu hlasitost snížil. Ale když hraju ty retro hry, tak tam žádný snižování hlasitosti není, takže to by mi strašně řvalo do uší a nešlo by to vůbec. Proto jsem to nepoužíval a pak jsem neslyšel zvuk z té hry, což mi vadilo. Protože to chce slyšet, že tam jsou občas zajímavé věci, ať už písničky nebo zvuky. Tak jsem si říkal, že by chtělo si pořídit něco, nějaký kabel, který budu moct regulovat hlasitost. Tak jsem si tady hledal nějaký kabel, našel jsem. A to nebyla zvukovka, to byl jenom kabel, který se mezi to připojí. Prostě obyčejný kabel na jacka s potenciometrem. Stál asi 240 Kč. Což mi přijde úplně šílený. A v recenzích se člověk nemůže v ničem vyznat, protože polovina lidí tam nadávalo, že to šumí, že to je naprd a nedá se to poslouchat, ta strašná kvalita. A polovina říkala, že je to dobrý. No tak... Nakonec mě napadlo zkusit najít takovouhle nějakou zvukovku s laděním zvuku, hlasitosti. A našel jsem tuhle. Teďka už jich je tam víc těch, předtím tam byla jenom jedna. Tady si můžu normálně hladit tu hlasitost, tak jsem si říkal, zapojím to, tady si nastavím, snížím tu hlasitost, aby to bylo tak, jak potřebuji, pak si to ještě můžu naladit ve Windows třeba a bude to v pohodě. Tak jsem si to objednal. A nějak dlouho se mi nikdo nevozíval, nic se nedělo, protože já moc na té Alze neobjednávám často. Ale jsem si říkal, sakra, většinou to posílají rychle z té Alzy. A teďka nic, ani žádný mail, nic, tak mi to bylo divný, ale pak byl víkend, tak jsem to nějak neřešil. A pak si říkám, sakra, to už je opravdu divný, podíval jsem se tady na web, do mých objednávek a jenom koukám, že se objednávka stornována. Tak jsem začal zjišťovat, co se děje. A pak jsem zjistil, že jsem si to nevyzvedl. Protože tady na Alze jsem měl e-mail, který normálně mám tady na webu. Rotačák VOD.
To je na ty skaly mailu. Dřív Word Online pro to VO. A já používám Gmail. A tam mám nastaveno, že ten Gmail si šahá do té Tiscali schránky a stahuje ty maily k sobě, nebo kopíruje. A zobrazuje mi v tom Gmailu. Celých, já nevím, jak dlouho mám Gmail, 10 let asi ne. A prostě celou dobu, co mám ten Gmail takhle propojený, což mám od začátku, abych nemusel koukat do třech schránek na Seznam, na Gmail a na Tiscali, tak to fungovalo. Ale zrovna teďka ten den, co jsem si objednal tady tu zvukovku, tak to přestalo fungovat, ta synchronizace, poprvé v životě. Takže to, že jako mi posílají z Alzy maily, že jako už to odeslali, že mi to přijde do zásilkovny, ze zásilkovny na ten mail, jak mi přijde upozornění, tak to všechno jsem neviděl. A navíc já jsem tam měl ještě jiný telefonní číslo. Z nějakého důvodu. Já jsem měl nějaký obchodní účet tady na Alze a normální účet. A tam nemůžete na obou účtech mít stejný telefonní číslo. A ani to nejde změnit, to číslo. Jsem to zkoušel několikrát měnit a prostě nepřijde žádný potvrzení na mě. Prostě nějak to nefunguje. Takže tam bylo nesmyslný číslo. Takže ani na mobil, na tu zásilkovnu mi nepřišlo upozornění, že už to tady je, dávno je. Si to mám vyzvednout. A já jsem si ani nevšiml, že jsem na tom druhém účtu. Já to objednávám stejně jenom z toho jednoho. Nevím, proč, jako kde se to tam vzalo, že jsem tam najednou byl. Takže to poslali zpátky. A ještě jsem tam měl slevu stovku, nějaký slevový kupon jsem tam měl. Takže jsem tam měl o stovku levnější. A to jsem měl kvůli tomu, že předtím jsem objednal tiskárnu tady. Před pár měsíci. A oni tam slibovali, že do druhého dne to mám. Samozřejmě to nestihli, takže jsem to měl až někdy jindy. A já jsem si to zrovna objednal tak, že když mám cestu k tomu jejich boxu, což je asi 10 km odsaď, takže bych si to tam rovnou vyzvedl, že bych ušetřil na poštovním ještě. Tak kvůli tomu jsem si to dal tam. A oni řekli, že my to nestíháme. No. Takže jsem tam jel extra, tak to jsem si to rovnou mohl nechat doručit až sem. A za to mi jako poslali omluvu slevový kupon na stovku, že mi to nestihli dodat, tak aspoň tak jsem si říkal, no tak jo, tak si to tady zlevním a teďka se objednávka vrátila zpátky a nic. No tak jsem na to koukal, že si to stejně musím koupit, jo. Chtěl jsem si změnit to telefonní číslo na tom účtu, nešlo to, pak jsem zjistil, že vůbec to ani nechci, tak jsem se odhlásil, přihlásil na ten správnej, chtěl jsem si to objednat znova. Ale už jsem měl použitý ten kód, že jo, tak jsem přemýšlel, co s tím. A najednou mi přišel mail, že jsem nevyužil vlastně ten slevový kód, když já jsem ho využil, ale vrátilo se to, a že ho můžu použít znova. Takže super, zadal jsem ho tam znova, zase jsem měl slevu stovku a objednal jsem si to tentokrát správně, už mi to přišlo. Takže za tohle Alze palec nahoru, že mi za prvý nic nechtěli za to, že můj blbostí, no já zase... Vlastně já jsem za to nemohl, že jo? Úplně. Sice jsem tam měl blbý číslo, ale to nejde změnit. A rozsynchron, nebo přestalo mi to stahovat maily zrovna v tu chvíli, takže já jsem s tom byl tak trošku nevinně. Ale stejně oni nemuseli mi ten slevový kód dávat a ještě by po mně mohli chtít nějakou náhradu toho, že platili poštovní, že jo? A nic z toho, takže super. Takže mám tuhletu zvukovku. A je to dobrý. Musel jsem trošku poladit ty zvuky, hlasitosti a všechny kompresory a takové věci, co jsem tady měl nastavený, protože je trošku tiší. Ten mikrofon byl trošku tiší, to jsem musel trošku vyboostit a vyladit, aby to bylo tak, jak přibližně to bylo předtím. Ale jinak, nešumí to vůbec, takže je to super. Hlasitost tady na tom tady tím kolečkem se dá krásně ladit, to je v pohodě. Ale ani to nebudu muset potřebovat, já to mám tady na stole, klidně to zapojím tam dozadu, jak mám tu starou. Protože s tím vůbec nemusím hejbat, já si to můžu naladit normálně tady tím, tou hlasitostí. A ono se to nemění, ta hlasitost v tom, když nahrávám ten zvuk. Takže i když já si tady navolím 0, tak ten zvuk bude furt stejně slyšet. A to jsem přesně chtěl, ani jsem nečekal, že to takhle půjde. Ale je to tak. Takže tady to ladění vůbec nepotřebuji, já to mám takhle asi na... Já nevím, takhle. Takhle, jak mám tu šipku, tak tam mám otočený ten čudlík. A tak to už bude navždy a nemusím s tím vůbec hejbat. A když potřebuju zvýšit hlasitost, snížit, tak prostě jen tady ve Windowsu a v záznamu to bude furt stejná hladina zvuku. Takže super. A
Ještě něco jsem o tom chtěl říct. Asi to je všechno. No. Takže teďka všechny hry můžu hrát se zvukem. U toho Falloutu si to v té hře budu muset nastavit na normální hlasitost z toho slabého zvuku, co jsem tam měl. A mělo by to všechno fachat. I ve videích by to mělo být vlastně úplně stejný a neměl by být slyšet rozdíl. Takže doufám, že se tam časem neobjeví zase šum, jako tady u toho té první zvukovky. A tu zvukovku starou ještě zkusím zapojit do notebooku potom, jestli tam bude taky ten šum, jestli je to už nějaký zničený, nebo ty ovladače s tím neumějí zacházet, nebo já nevím proč. A kdyby tam nebyl, tak ještě se to dá k něčemu použít, ale kdyby ne, tak je to asi na nic. No. Já nevím, kdo by poslouchal ten šum dobrovolně. No a ještě si tady teda hlavně pro sebe zaznamenám tady, jak nahrávám video. Zaznamenám. Podívám se, jak tady mám nastavený ty, já už jsem to jednou ukazoval, ty filtry a všechno. Což je tady. Protože teď to mám trošku jinak. A už mi to pomohlo minule. Právě jak to šumělo, tak já jsem s tím šašil. Různě jsem to tady ladil a rozhašil jsem si to ničím, protože já jsem to nějak přepojoval. Ono, když přepojíte tu zvukovku do jiného portu nebo něco takového, tak se to hlásí jako nová zvukovka a všechno to nastavení vám zmizí, co jste tady měli. Takže jsem to tam neměl. Ale díky tomu, že jsem si to ukázal, nebo takhle jsem to ukazoval v tom minulém videu někde, nějakým starším, tak jsem to podle toho mohl zase nastavit zpátky a nemusel jsem to nastavovat úplně znova. Takže to samý udělám teď, protože až budu tuhle zvukovku zapojovat dozadu a ono mi to tady zase všechno určitě zmizí, tak to aspoň podle tohohle videa znova nastavím zpátky, jak to bylo a nemusím se bát, že to budu se dělat úplně od začátku a testovat, jaký to má vlastně hlasitosti a všechno. Takže tady mám kompresor, tady ty hodnoty, stačí, nemusím vysvětlovat. Potom tady mám potlačení šumu, je tohle. A u těch sluchátek, tohle byl teda mikrofon, mám jenom kompresor, protože tam šum se nedostane, že jo? Ten se dostane jenom z mikrofonu. Takže tady mám tohleto. A takhle to funguje dobře. S tou hlasitostí, co je nastavená na tom, jak jsem ukazoval, do jaký přibližně polohy to mám. A je to udělaný tak, že já mám vlastně ten zvuk ze hry trošku hlasitější a snižuju ho právě tady tou hlasitostí na tady minus 35 a ještě tam tím nastavením, co jsem teďka ukazoval. Tady bych si to musel zapnout, aby to bylo slyšet. A mám to nastavený navíc a tady to snižuju právě proto, protože některé emulátory jsou tiší a některé řvou víc a normální hry taky řvou jinak. Kdybych to nastavil podle toho, co řve nejvíc, tak ty tiší emulátory by byly moc potichu. Takže teď to mám všechno, aby to řvalo i ten nejtiší hodně a všechno to snížím na tu jednu hodnotu. Aspoň tak se mi zdá, že to funguje. Nevím, proč tady mám zvuk plochy, to už potřebovat nebudu, takže to tady ani nepotřebuju. Takže to by byla zvukovka. Já si můžu tady zavřít. Tohle tady můžu nechat, ale přepnu si to asi sem. Tak, další věc, další téma je grafika na PlayStation. Někdo mi v komentáři psal, že ta grafika těch her je příšerná, že se na to nedá koukat. A že si mám zapnout nějakou lepší grafiku. Oni ty emulátory totiž často dovolujou upscalovat to rozlišení, takže to není tak zubatý. A je to vyhlazený. Jdou tam zapnout i různý filtry, který ještě tu grafiku vylepšujou a třeba ty textury, jak často skáčou šeliak, tak potom neskáčou a tak. Tenhle emulátor, ve kterým hraju, Frotax máme, Mednafen se jmenuje, myslím, tak ten ty filtry ani neumožňuje, ten upscaling a tak. Ale umožňuje tam nějaký CRT, jako to řádkování. A to bych možná mohl zkusit. To je jediná věc, kterou bych mohl zkusit. Nebo jsem ochotný zkusit teda, jak to bude vypadat. Mohlo by to trošku jako vypadat asi líp, možná, nevím. Ale rozhodně nebudu používat jiný emulátor na to, abych to upscaloval. A bylo to ve vyšším rozlišení nebo vyhlazený textury nebo nějaký takový věci. To nechci. Protože já chci, aby to vypadalo tak, jak to vypadalo na tom PlayStationu dřív. A popravdě poprvé, když jsem zkoušel ty
PlayStationový emulátory, hledal jsem ten nejlepší, tak jsem právě hledal takový, který to bude umět vylepšit a bude to hezčí. A pak, když jsem na to koukal, tak jako ono je to sice jako hladší, ale vlastně je to ošklivější ještě. Pro mě teda. A když jsem se na to ptal na nějakém fóru, jak to udělat, aby to bylo takhle upscalovaný a vyhlazený a všechno nejlepší, tak právě v tomhle emulátoru, tak mi řekli, že v tomhle emulátoru to nejde, ale něco jako, že nejlepší je nechat to tak, jak to bylo a přiznat si, že je to jako normální takhle. A nedělat z toho něco, co to není. A jsem si vlastně řekl, že to je pravda. A hlavně právě, když se to upscaluje a všechno se to vyhladí, tak tam jsou vidět všechny ty nedokonalosti, jak jsou ty modely hranatý a nedokonalý. A vypadá to třeba auta, když se takhle vyhladí. To se dá podívat na internetu, tam spousta lidí s tímhle hraje. Třeba tu Gran Turismo jedničku a podobně. Tak to prostě vypadá, mně se to nelíbí. Vypadá to hnusně. Je to méně zubatý, ale je to o to hnusnější. Ta zubatost zamaskuje tu hnusotu. Takže větší rozlišení, ani vyhlazení textur, ani nic takového určitě ne. Zkusím si, jak bude vypadat ten CRT. On to není úplně CRT filtr, a nějaký filtr tam je, kterým říkali, že je docela dobrý. Tak ten zkusím, jestli se mi bude líbit nebo ne, uvidím. Spíš si tak jako myslím, že se mi asi nebude líbit. Viděl jsem někde nějaký dokonalý filtry, který opravdu simulujou, jak ten CRT filtr vypadá. Ne jenom, že to tam dá nějaký řádky, ale i zakulacení obrazovky trošku a že je opravdu bílá linka svítí, že to má takový ten jako, že to není prostě hranatý pixel a mezi tím černá čára, ale je to takový jako prostě reálný, jak to opravdu na tom CRTčku vypadalo. Ale to umějí zase jiný emulátory asi, takže to by tady ani nešlo. Takže to by se mi třeba líbilo, ale zase podle mě, když někdo chce, aby to vypadalo, ta hra, tak jako dřív, tak ať si to video pustí na normální CRT televizi a má to. Tak to byla grafika. Dál tady máme další téma. Nintendo 64. Kámoš se mi zmínil, že by rád viděl hry z Nintendo 64 a Game Boye. A je to tady Robert. To je on. Ten za to může. A já jsem řekl samozřejmě, proč ne, že jo. Můžu to tam přidat, ale přidám to rovnou do Rotax máme. To Nintendo 64, abych tam rovnou mohl přidávat ty videa k tomu. A trošku se to zkomplikovalo. Protože přidat to do Rotax máme. Za prvý jsem musel najít správný emulátor. Nejlepší emulátor, který vám všude vyjede, je projekt 64. Jo. Ne C64, ale projekt 64. Už se v tom ztrácím. Nintendo 64, projekt C64, projekt 64, takže to je emulátor Nintendo. A ten vypadal jakože nejlepší a všechno v pohodě, dobře, testoval jsem to na dvou hrách, tak to tak spouštím a pak najednou zjistím, že ono, když ho několikrát spustíte, a to jsem zjistil třeba až po několika dnech, tak najednou před spuštěním hry vyskočí v okno, že si to máte zaregistrovat, ten program, a odpočítává se tam asi 30 sekund. Takže byste museli čekat 30 sekund, než se spustí hra. Tak to je úplně smrtelná kombinace, takže to jsem musel vymazat a hledal jsem jiný. Což bylo trošku těžší, on jich zase moc takových populárních není, a ty, co nejsou tak populární, tak zase neumějí dobře emulovat hry. Takže našel jsem nějaký Mupen 64, myslím, který vypadal dobře, ale hodil jsem tam testovací hru, to byla nějaká japonská divnohra. A ta byla hned úplně totálně rozpadlá. Takže to taky nešlo použít, ale ten zase neměl žádný nastavení, jenom všechno v příkazový řádce, šlo to perfektně ovládat přes příkazovou řádku, je to potřebu. No, ale když to neumělo tu hru jednu, tak jsem si říkal, asi to nebude umět i jiný hry a bude to na prd. Takže potřebuji aspoň takový emulátor, který zrovna tuhle hru umět bude. A pak je větší šance, že bude umět i v ostatní. Protože tohle je zrovna taková okrajová hra. Tak jsem čirou náhodou našel, myslím, že se to jmenuje Simple 64 nebo něco takového. To vychází právě z toho předchozího emulátoru, dělá to nějaký nadšenec. A je to vymakanější emulátor,
Hned jsem tam zkusil tuhle tu japonskou hru. Šla perfektně. A dokonce to má i nějaké nastavení jako grafický, že si tam můžete naklikat různé věci a nemusíte dělat všechno v příkazový řádce. Bohužel ani v příkazový řádce už potom nejde zapnout, že to chcete na celou obrazovku nebo jenom ve okně. To si musíte nastavit právě v tom nastavení a pak se to tak spouští furt. Takže to je zase blbý, což je trošku komplikace. A druhá komplikace je, že nastavení se ukládá někam do nějakých registrů ve Windows. Takže když si chcete něco, nebo já v Rotax mám, kdybych chtěl něco změnit, třeba že si tam zaškrtnete spouštět pořád ve okně, nebo ve full screenu, tak se to musí zapsat do těch registrů. A pak se spustí emulátor, ten si to z těch registrů přečte. A teprve se to spustí tam, kde je to potřeba. Takže nevím, co s tímhle budu dělat, jestli to budu nastavovat nebo ne. Ale mnohem horší je to, že jsem musel kompletně předělat zachytávání v obrazu z těch her v tom Rotax Mame, když se hraje. A to tak, že do Rotax Mame budu používat tenhle program, přes který nahrávám teďka videa. To je OBS. Tak celý tenhle program dám do Rotax Mame, už tam je. A přes něj se to bude tentokrát nahrávat. Doteď se to nahrávalo interně, se pořizovaly screenshoty anebo video přes FFmpeg, ale tím nebudu komplikovat vysvětlování. A teďka ještě navíc tam bude tohleto. Už mi to jakž takž funguje, ale došel jsem. Má to teda výhody. Výhodu to má tu, že bude zachytávat obraz i z emulátorů, ze kterých to dřív nešlo. Protože doteď museli mít softwarový renderování anebo DirectX, což je vlastně to samé. Nebo Direct3D, prostě tohle Windowsy. A když to má OpenGL, pokud víte, co to je, tak z tohoto zachytávat nešlo vůbec. Takže buď se to muselo nastavit tak, aby to OpenGL nepoužívalo, a to všechny emulátory neumějí. A když to neuměli, tak to prostě se nemohl použít ten emulátor. A nebo se musel hrát ve okně, ale já jsem chtěl, aby bylo možné hrát ve okně i na celou obrazovku. Takže to mi vyřadilo nějaký emulátory. A když jste to přepli z toho OpenGL na něco jiného, tak to má většinou nějaký neduhy, že je to třeba cukatější nebo hnusnější. Takže teďka by to šlo zachytávat i v tom lepším módu. To je ten plus. Ale nevýhoda je, že jsem zase narazil na ten největší problém. A to je zachytávání z celé obrazovky anebo z okna. A to je problém v tom, že když se zachytává celá obrazovka, teďka mám rozlišení 16 k 9, jako je asi nejčastější, širokoúhlý. A ty hry nejsou širokoúhlý. Většinou. To znamená, že po stranách jsou černý pruhy. A když vy máte takhle celý ten obraz toho monitoru s těma černýma pruhama a zmenšíte ho, aby to video nemělo x giga, ten záznam, co se nahraje ten rekord, tak aby nebyl takový obrovský, ale aby tam bylo ještě něco vidět, tak to musí být nějak velký, ale zmenšený. Tak potom tam máte dva pruhy a uvnitř malinký obrázek s tou hrou, který je skoro nečitelný. A když to zvětším, tak bude čitelný, ale zase to bude video mít větší velikost. A doteď jsem to dělal tak, že se to nesmělo přepínat při hře na celou obrazovku nebo na okno, což si stejně nikdo nepřečte a když jste to udělali, tak potom v tom záznamu to nebylo třeba vidět celý obraz. Ale mělo se to udělat tak, že v nastavení GUI, tady když si to spustím, tak v nastavení tady každá hra tady má zaškrtávátko, kde se má spouštět, jestli ve okně nebo celý obrazovce. Já všechno hraju ve okně, takže já to mám. Tady to je třeba. Jo, to je třeba specialita u toho ZX, že tam to nešlo. Tam se to musí opravdu přepnout ručně. A tady si můžete zaškrtnout, jenom když hrajete v okně, aby se ořezával obraz, protože právě to řeší ty černé pruhy. Ale nejde zjistit, jestli hrajete v okně nebo ne, protože tam se musí přepnout ručně. No. To je třeba ten problém. No. Ale tohle si normální člověk stejně nikdy nepřečte, jo? Takže podle mě stejně si to přepínali lidi během hraní a pak to může mít problémy. No a tohle je problém s těma černýma pruhama. Protože ve okně nejsou černý pruhy, to se snímá jenom to okno. A když to přepnu na celou obrazovku, tak tam najednou jsou černý pruhy a chtělo by to oříznout. Přišel jsem na to, jak to vyřešit. Asi, teda ještě jsem to nevyřešil, už jenom tak jako já vždycky, když jdu na nějakou procházku lesem a přemýšlím, tak občas něco vymyslím. Tak jsem tohle to vymyslel, jak to asi vyřešit. Vypadá to, že by to mohlo jít, že se to pak ořízne na to správný poměr stran. Takže ať jsou tam pruhy nebo nejsou, jak se to ořízne stejně a bude to v pohodě. Až na to,
že u emulátorů hracích automatů to asi, ne, asi to bude problém. Protože na rozdíl od všech ostatních konzolí, asi všech snad, tak všechny, no všechny asi taky ne, no, takže to bude možná problém víckrát. Ale většinou ty konzole mají jedno rozlišení, nebo jeden poměr stran. Třeba na tu CRTčkou televizi prostě to má nějaký poměr stran a nikdy to není třeba širokouhlý nebo úzký a tak. Furt to má nějaký stejný čtverec, který se dá takhle oříznout. Takže na každou tuhle konzoli si můžu nastavit oříznivý obraz do tohohle čtverce. A jestli jsou tam nějaký pruhy nebo nejsou, je mi jedno, prostě to oříznu a mám tam ten obraz, jak potřebuji. Tam je to vyřešené. By bylo teda, teoreticky. Ale u toho emulátoru hracích automatů, tak každý automat má jiný rozlišení, jiný poměr stran. Takže tam může být hubená nudle, třeba u letadlovek, jak lítají letadla nahoru a střílejí. Jsou hubený obrazy. Nebo zase do šířky třeba Darius, to je na tři obrazovky, normální má v tom automatu, to má ten automat tři obrazovky vedle sebe, takže je to taková úzká nudle. Takže to jsou úplně rozdílný poměry stran. A já nemám šanci zjistit, to bych musel u každé hry nadefinovat, jak se to má oříznout na jaký poměr. To je nemožný. Takže tam to nemám vyřešení. Tam se asi bude opravdu muset snímat celý obraz. Nevím. I s těma pruhama. A nebo řezávat nějak. Doteď se to řešilo právě tak, že když si v tom nastavení Rotax Moment nastavím, že hraju v okně, tak to nebo řezávám nějak, to je mi jedno, ať to má jaký rozlišení, takže to je všechno v pohodě. A když to tam odškrtnu, tak se dělo co? Protože já jsem to řešil více způsoby. Detekcí těch černých pruhů, to jsem zjistil, že pak nefunguje, že tam mají chyby v tom FFmpegu. A teď ještě nevím, jak to dopadlo. Jestli jsem to vyřešil, já jsem to musel vyřešit. Ale nevím teda jak. Tak to se asi ještě budu se dívat, jak jsem to vlastně vyřešil, protože já jsem myslel, že jsem ty detekce černých pruhů řešil. A co jsem teďka koukal, tak jsem to měl stejně nakonec vypnutý. No nevím, ještě je to nějaká záhada. Takže jestli jsem to nějak vyřešil, já si myslím, že nějak jsem to vyřešit musel, ale asi nejdu. Nevím. Tak to vyřeším asi stejně. Akorát pro okno, no a to nevyřeším do prčic. No prostě doufám, že to vyřeším. Protože by to bylo lepší. Už by se to nemuselo zaškrtávat v tom Rotax, mohl by si to každý přepnout, jak chtěl. Mohlo by to být v nastavení OpenGL i v tom DirectXu, jak by chtěl. Mohlo by to mít lepší obraz, lepší výkon, což taky často má. Takže celkově by to mohlo být lepší, ale ještě na tom bude nějaká práce, takže ještě to bude trvat, než se to tam všechno implementuju, než to otestuju a jestli to vůbec půjde. Takže doufám, že jo. Takže mělo by časem přibejt Nintendo 64 a Game Boy. Tam zase nevím úplně, já tomu Game Boyi nerozumím moc. Nikdy jsem ho neměl. A tam je Game Boy a Game Boy Color. A asi většina her má fungovat na tom Game Boy Color. Ale nějaký nebudou fungovat. Takže předpokládám, že ty, který nebudou fungovat, bych hrál prostě v normálním Game Boyi. A ty, který fungují, ať jsou lepší, barevnější v tom koloru. Asi takovouhle taktiku mám do budoucna. Takže to bylo Nintendo a trochu technických informací. Teďka něco praktičtějšího a to máme myš. Moje myš. Řekl jsem si, když už jsem si koupil zvukovku, když jste mi na ní poslali peníze, tak bych si, ne to jsem si vlastně neřekl, že bych si mohl koupit myš. Já mám myš, kterou mám asi 10 let. 10? Asi jo? No. Už jsem ji asi 4x opravoval, tlačítka jsem vyměnil a tak dále. Je to, no, ona je špinavá, teda to asi nebudu ukazovat. A navíc si tady mám pověšený kabel. Je to gigabyte, nějaký číslo? Ne, teď jsem tady něco zmáčknul. Tak, gigabyte, který už nevyrábí myši. To je nějaký to označení M6900.
Stála asi 500, něco takového, si myslím. Víc určitě ne. Tady na té straně už měla takový gumový povrch, jako tady. Taková vrázčitá guma. Jenže se úplně skrabatila, vyboulila, tak jsem ji musel vyndat a zahodit. Pod tím bylo takový hnusný lepivý lepidlo. To jsem musel ředidlem odendat, aby jsem si se k tomu nepřilepil. A vůbec ničemu to nevadí, že tam není. Je trochu hlasitější s těma tlačítkama. Ale proč jsem k tomu došel? Protože mi začalo drhnout kolečko. A ono už nedrhne. Takže už je všechno v pohodě. Už nemusím nic řešit. Asi, že bylo vedro, tak nějak nabilo. A začalo šmajdat. A jak jsem s ním otáčel, tak se jenom zadrhl. A musel jsem ho rvát přes to. No, takže teď už je to vyřešený. No, tak už nic nemusím řešit. No, ale když už jsem to začal, tak řeknu, k čemu jsem došel. Tato myš mi vyhovuje. Jediné, co mi na ní nevyhovovalo, tak když se podíváte, to kolečko, nesviť, kolečko je takový sešikmený, že je takhle jako šikmo, seřízlý, že není rovný, takhle dokulatá, ale je takhle šikmo. To jediný mi na tom nevyhovoval, protože když člověk chtěl ho naklopit doleva nebo doprava, a ne, to doleva doprava funguje dobře, ale když ho chci zmáčknout, tak jak je šikmý, tak ono jako chce i kliknout šikmo do strany. Že chce naklopit to kolečko. Prostě je to naprd, nějaký designový blbej prvek. Úplně k ničemu. A kazí to mačkání. Kdyby to šlo mačkat úplně lehce, tak by to bylo ještě v pohodě, ale ono to jde blbě. Ale to je taková maličkost. Takže jinak mi vyhovovala v pohodě všechno. Až na to, že se tam rozbily ty čudlíky a šroubky ze spoda už jsou stažený. A když se mi pořádně přitáhnul, tak drhlo to tlačí to kolečko už předtím, jak jsem to ještě podkládal papírama a tak. Ale když to funguje, tak mi to nevadí. Nechtěl jsem myš na bez drátu, protože pak bych zase řešil furt baterky, i když tady mám nabíjecí, takže asi bych to neřešil, nevím. Ale tady jsem nemusel řešit nic, prostě zapnu a neřeším nic, funguje to furt. No a jak mi přestalo fungovat, nebo tohleto kolečko, to už nějak neopravím. Jo, když prostě nabíde, už se do té kostry nevejde a začne mi tam dřít, tak já si neposunu ani stránku dolů nic. Takže jsem si říkal, smůla, musím si koupit novou myš. Tak jsem si šel podívat na myši. A tady byste mi mohli poradit, jestli se někdo vyznáte v myších. Nepotřebuju žádnou drahou myš. Jako do budoucna. Teď si nechám ještě tuhle, když nebude teďka drhnout tohleto kolečko, tak je to v pohodě. Až na to, že dělá kravál s těma tlačítkama, ale to přežiju. Tak jaký já potřebuju, co já vlastně potřebuju od myši? Já potřebuju, aby měla tlačítka tady do boku, což často mají tady. Tady na palec, jestli to bylo vidět. To jsou tlačítka dozadu a dopředu. Když jsem třeba tady na stránkách, někam kliknu a pak si zpátky, tak abych nemusel klikat tady na tlačítko zpátky, tak kliknu tím tlačítkem, co je blíž k ruce. A jdu zpátky. A když si zase dopředu, tak zase kliknu tím tlačítkem dopředu. A nemusím tady zaměřovat tady ty šipičky. Takže to je super, to potřebuji tyhle ty dvě tlačítka na ten palec. Potom potřebuju naklápěcí kolečko doleva doprava. Protože někde jsem si kdysi přečet, že je dobrý si, když to naklopím na jednu stranu, dát si tam jako funkci copy a na druhou paste. Když kopíruju třeba text, označím text, a chci ho skopírovat a chci ho sem vložit. A udělám to jednou rukou na myši. Vůbec nešám na klávesnici, nekoukám, kde je CTRL, V. Prostě jenom tady označím, dělám klik a je to. A zvyk jsem se na to, je to úplně perfektní a bez toho se nedá žít už. Já už bez toho nemůžu žít. Takže potřebuju tohle, aby měla myš. A zjistil jsem, že u žádný myši na internetu se nepíše, jestli má naklápěcí tlačítko. Nebo kolečko teda. Takže já nevím, jestli je to automatický, jestli se to počítá do těch počtu tlačítek. Podle mě asi ne. No, takže nevím. Takže tohle jak zjistit, nevím. A za druhý potřebuji, aby měla programovatelný tlačítka, abych si tam mohl právě nastavit, že když naklopím kolečko doleva, aby to bylo copy, a když ho naklopím doprava, aby to bylo paste. Tohle je jediný potřebu z toho programování. No a to jsem nebyl schopnej na tom nikde najít. U těch myší.
Není tam napsáno, jestli mají tlačítko na klápěcí, jestli jsou programovatelný. A jediný, co tam mají, je počet tlačítek. A já když to spočítám, tak dopředu dozadu jsou dvě tlačítka, potom naklápění doleva doprava jsou další dvě tlačítka, to už jsou čtyři. Mačkání kolečka je další, to je pět. První, druhý tlačítko je 6, 7. To máme 7 normálních tlačítek. Ale pak tady mám ještě dvě tlačítka na zvyšování a snižování DPI, což vůbec nepoužívám. Použil jsem tak 5x za život. A to máme teda 9 tlačítek už. A podle mě to tam budou započítávat do toho počtu těch tlačítek. Aby jich bylo jako víc. No ale jako, abych se tam dočet, jestli jsou programovatelný, jestli je naklápěcí kolečko, to ne. To se tam prostě nikdy nedozvím. A když jdu do těch dražších a dražších, protože potřebuji minimálně, aby to mělo těch 7 tlačítek, a podle mě 9 teda. A když jdu do těch dražších a dražších, tak tam začíná takový volovný, jako svítící, jako barevný RGB myši, takový různý kolotoče, to já vůbec nechci, nebo závažíčka do toho, nechci nic. Žádný takovýhle voloviny vůbec nepotřebuju. Já bych radši chtěl mít dobrý senzor, a aby to mělo tyhle ty funkce a programovatelný tlačítka, co jsem řekl. To je jediný, co chci. Ale to je snad asi z sci-fi, nebo já nevím. A potom jsem tam ještě našel nějakou tichou myš. Samozřejmě zase nějaká svítící ještě. To už ty dražší prostě kolem ty 500 už jsou všechny svítící. Místo, aby ty svítítka a závaží a všechny tyhle voloviny vyhodili a dali tam lepší senzor. Jsem zase viděl recenzi, kde rychle hybnul myší a ve hře se ta postava neotočila. A hlavně, že to bylo určitě svítící, že jo? A do těch tlačítek, tak tam prostě přidávají takovýhle voloviny. A nebo aby to bylo líp zpracované. Tak jsem si tam našel nějakou tichou myš, tam byly asi dvě na Alze. Speciální tichý tlačítka, nevím, co to je. A podíval jsem se na nějaký YouTube video, kde byla ta samá myš, akorát nebyla tichá. A to vypadalo jak vytažený z popelnice, takový úplně hnusný, jak od Vietnamců, nebo já nevím. Tak jsem si řekl, tak já nevím, co budu dělat, protože s tím kolečkem se nedalo žít. A tak jsem to všechno zavřel a říkal jsem, že nevím. Nevím, co budu dělat, prostě já nevím, nějak náhodně si vyberu nějakou myš, která má 9 tlačítek, budu doufat, že jsou programovatelní, nebo se tam budu ptát v diskuzích, nebo já nevím. Takže jestli víte o myši, která má programovatelný tlačítka, má jich 7, to znamená, jak jsem říkal, na klápěcí kolečko, programovatelný, dopředu, dozadu, první, druhý tlačítko. Nemá nějaký šmejdský senzor, kterým se nechodí. Tady to nevím, jestli má dobrý nebo špatný senzor, ale nikdy jsem s tím žádný problém neměl. A je to normální optická myš. Byla drátová, tak mi dejte tip. Protože jinak asi bych musel někam nekupovat to přes internet, ale jít do krámu a tam si zkusit, jestli ty tlačítka opravdu dělají, co dělají a jestli jsou programovatelní, jestli by to tam vůbec věděli ty lidi. Jo. Protože přes internet se to asi člověk nedozví dneska. Tak to jsou moje starosti s myší, který koukám, že asi řešit teďka zase nebudu muset, protože kolečko funguje nedře. Zřejmě nemělo rádo tu vedro, i když tady takový vedro vevnitř zase nebylo. No nevím, hlavně, že to funguje. A můžeme jít na poslední téma. A to je jenom takový nápad. Jsou kartičky. To je zase dotaz na vás. Napadlo mě, že tyhle ty podporovatelé, který pošlou nějaký příspěvek na novou myš a podobně, nebo zvukovku, tak, a ještě jsem to úplně nepromyslel, jak by to fungovalo. Protože, no, tak kdo by byl podporovatel, tak by jednou měsíčně ode mě mohl dostat poštou normálně vytisknutou kartičku s nějakým retro nápadem, nějakou retro hrou na jedné straně a na druhé straně by byl seznam těch podporovatelů. Takže by to byla taková, nevím, dneska už se moc dopisy neposílají, taková odměna fyzická, takže každý měsíc by ve schránce mohl najít nějakou takovouhle zajímavou věc. Přemýšlel jsem o tom, že by to bylo i zalaminovaný, jako dřív se dělaly občanky takovým tom plastu tvrdým, tak, že by to vypadalo. Nějaká podobná velikost, myslím, že A7,
Nevím teďka, kolik je velikost A7. Se můžeme podívat. A7 paper. Paper size. A4, A7, 74 krát. Tady nemají. Proč to tady nemají? Když to tady u všech to mají a u A7 to nemají. A tady taky. Venčka, tady si dáme A7. Jednotky milimetry. 74 krát 105. Tam musí pravítko. 74 krát 105. 105, jo. To je nějaký divný rozměr. No, nevím, nevím. Ale na dílku asi dobrý. Oh, 75, to mi přijde nějaký moc vysoký, ne? 74, Asi jo. Tak nějakou takovouhle velikost, a jak jsem říkal, na jedné straně vždycky nějaká retrohra, nějaký obrázek nebo více obrázků nebo něco takového. Na druhé straně seznam těch podporovatelů. A tohle by přišlo do schránky každý měsíc tomu, kdo by byl podporovatelem aktivním. Ještě bych to tam mohl rozdělit nějak, označit podle těch třech. Tady to máme, tady. Bronz, stříbro, zlato. By byly nějak rozlišený ty podporovatelé podle té částky. Posílal bych to ale normálním dopisem, což stojí asi 20 nebo něco takového. Nebo ještě přes 20. Ale znamená to, že to negarantuje doručení. Takže kdyby se ten dopis někde ztratil, tak smůla. Protože kdybych to posílal doporučeně, aby se to nestratilo, tak to stojí dneska 70 korun. Když posílám dopisy, stálo to pade, pak to zdražilo na 60 a pak najednou na 70, nevím proč. No. Takže to je úplně šílená cena. Jo. A navíc bych s tím musel na poštu. No. To mám daleko 3 km, tam to je... A zase šel bych tam jednou. No. Ale stejně kvůli té ceně to je šílený vyhazovat tolik za poštovní, jenom za dopis. Takže s tímhle bych šel jenom tady do schránky, hodil to tam a hotovo. Tak jestli by to někoho zajímalo, znamenalo by to, že byste si na Notreonu museli vyplnit adresu samozřejmě. A jestli by to někoho zajímalo vůbec. Takhle, že by potom člověk nemusel vůbec nic řešit, nikam psát, nic dělat, jenom jednou měsíčně poslat podporu, jo? Nebo kdyby neposlal, by to nepřišlo. Ale nemusel by se nikde hlásit, nic dělat, prostě jenom tady si někdo objedná dohrání nějaký hry nebo zahrání, automaticky už by měl i tohle. A pak by to přišlo a byla by to taková sbírka nebo něco takového. No. Tak jestli by to někoho zajímalo, tak mi napište do komentářů, že jo. A já budu přemýšlet dál. No a to by bylo všechno. Takže rozhovory, pohovory jsou u konce. A já se můžu pustit do dalšího hraní her. Teď jsem měl zase takovou menší pauzičku. Takže se budu snažit to zase dohnat. Takže se u toho uvidíme u dalších her.